Hehehe, já jsem Marek a já si tam už od dalšího a dneska si ukážeme tadyhle soutěž, kterou jsem já sliboval o fialovou kejsku. Ano, jak už jsem sliboval, tak jak jsem říkal v jednom videu, jak jsem sliboval, tak už pokud na tomhle videu budou tři palce nahoru, tak bude soutěž o tuhle tu fialovou kejsku. A vy jste je tam fakt dali, už tadyhle jsou tři palce nahoře, tadyhle, takže to tadyhle je. Už nyní si teda uděláme tu soutěž o to. Takže jsme tadyhle ve hře a tadyhle fialo soutěž o tuhle fialo kejsku. Ta soutěž bude udělaná tak, že já vám dám otázku, kterou tadyhle teď kterou byste mohli vidět, aspoň měli na mě nějaký mezeru. Tak tady teď vidíte, tam vidíte otázky, tam vidíte prostě ty věci, co jsou v soutěži, můžete to vyhrát, tam vidíte otázky, které jsou původně čerpány z, no to vlastně, no to byste hnedka věděli, takže to vám radši nebudu říkat, vy byste se na to podívali. Ale ty otázky jsou takhle, je to z Ekantu 2017. Jaký vejce není v, ne, nebylo v Ekantu 2017? Tam máte dále na výběr ty vejce. A, B, C, D, napíšete Ačko, nebo Bčko, nebo Cčko, nebo Dčko, napíšete do komentářů a ten, kdo to tam napíše jako první, tak vyhraje tu fialovou kejsku. Samozřejmě musí tam taky napsat jeho jméno na Robloxu a potom, až bude nový update, který bude potom tadyhle v Chillbreaku, až tadyhle vyjdou ty nový boss Game Pass, tak se dozvíte výherce. Je to taky dělaný kvůli tomu, aby ještě potom ten, co potom až bude ten update, tak aby nedostal ty staré věci, aby se řekl, a to je k ničemu, ale aby vydal rovnou nové věci, které potom budou v tom updateu. To bude pro toto video všechno. Palcujte, odebírejte a bye bye bye, i když teďko nemůžu udělat žádnou animaci, protože mám tohle, jenom to zkusím. Bye bye bye.